Ano, takoví byli. Odvážní muži na báječných strojích. A nebo obráceně, odvážné stroje s báječnými muži. Konec 19. a počátek 20. století. Věk rodící se moderní techniky, éra vynálezců a průkopníků, jejichž zásluhou se zkrátily vzdálenosti a svět se zmenšil. Jsme u kořenů z rodu automobilismu. Tak nějak mohl probíhat památný závod v Brooklandu v roce 1908, nebo mnoho závodů jiných. Na stupních vítězů tehdy stanul automobil značky Laurin a Clement, řízený inženýrem Otto Hieronymem, který vytvořil rekord rychlostí 119 km za hodinu. Začátky této slavné éry však byly více než skromné. Mladoboleslavská automobilka vznikla jako malá a neznámá firma v roce 1894. Nejprve zde vyráběli jízdní kola, potom motocykly a v roce 1905 první automobil. Voatyrta, jak poetický název. Již tento první automobil nesl znaky vysoké technické úrovně. Měl magnetoelektrické zapalování, třírychlostní převodovku, pohon zadní osy tehdy ještě neobvyklým kardanovým hřídelem. Dosahoval rychlosti 40 km za hodinu. Po karosářské stránce je tento pradědeček dodnes považován svými čistými liniemi za vysoce elegantní. Firma za využití své obchodní sítě v Praze, Vídni, Londýně, v Německu a Rusku dovedla zajistit mezinárodní úspěch a zájem o své automobily. Slyšme, jak hodnotí dobový komentátor kvalitu vozů z Mladé Boleslavy na pražském salonu automobilovém v roce 1909. Český průmysl zde vítězně hájí své důležité místo známými jmény Laurin a Clement, světové již pověsti. Už v roce 1910 se Laurinky začaly vyvážet do mnoha států. Jejich jména zněla exotikou dálek. Egypt, Španělsko, Mexiko, Švédsko, Čína, Japonsko.
nejvzdálenější majitelé našich vozů všude oceňovali jejich nenáročnost, spolehlivost, bezpečnost a samozřejmě také perfektní vzhled a vybavenost. To vše zaručovalo úspěch osobním automobilům, vyráběným nevelkou továrnou v tehdy neznámých Čechách. V Japonsku nejoblíbenější vůz Laurin a Clement typu LC4. Starosta města Tokia, baron Ozaki, přejímá automobil mladoboleslavské továrny. Další automobily. Největší organizační změnou bylo spojení firmy Laurin a Clement se známou značkou Škoda v roce 1925. Ohledněme se alespoň krátce nazpět. Kolik jen bylo těch báječných strojů, které zde byly vyrobeny? Mezi nimi i motorové pluhy, traktory, vozy závodní, hasičské, sanitní. Vytvářely je generace všude oceňovaných techniků a konstruktérů, jejich schopnosti ověřovali nejzkušenější tovární jezdci. Další odvážní mužové s nimi dobývali vavřínu na závodních drahách našeho kontinentu. Léta jim pranic neubrala na kráse, právě naopak. Ladné linie karoserií, jas barev, to vše harmonicky propojeno v jeden celek, připomínající s lehkou nostalgií krásnou a romantickou minulost počátků moderní techniky. Jejich čas sice pominul, ale lidé dneška jim život zase vrátili. Však zpět k vlastní historii automobilky. 30. léta. To byly známé typy Škoda Populár a silnější Rapid. Tento krasavec je Škoda Populár Roadster Cabriolet. A tady vidíme slavného vítěze z rally Monte Carlo a závodu na trati Praha-Bukurešť-Praha v roce 1937, tehdejší štiku mezi automobily Škoda Populár Monte Carlo. Řadu Populár a Rapid proslavili jízdy do těžko přístupných končin světa. Tak například cestovatel F.A. Elstner projel s malým Populárem křížem krážem Spojené státy americké a Mexiko a překonal přitom bez poruchy trasu dlouhou 25 000 kilometrů. Ubíhala další léta. Poválečný vývoj se v automobilce projevil nebývalým rozmachem. V roce 1954 byl zaveden do výroby typ Škoda 440, nazývaný Spartak. Později byl tento typ modernizován automobilem Octavia, sportovním typem Felicia a kombiprovedením. Tato řada byla mimořádně úspěšná a upevnila pozici automobilky na mezinárodních trzích. Nejrozsáhlejší modernizační etapou však byla výstavba ze začátku 60. let, na níž se podílelo přes 300 dodavatelů, včetně zahraničních firem ze 14 zemí. Svým rozsahem to byla největší stavba tehdejšího strojírenství, která po svém dokončení umožnila zavést progresivní výrobní techniku, používanou nejvyspělejšími světovými automobilkami. V roce 1969 opouští brány závodu miliontý vůz od zahájení výroby firmou Laurin a Clement. A to už jsme vlastně v současnosti. Zanedlouho byly vybudovány další nové výrobní objekty.
zejména svařovna a lakovna. Známá typová řada Eš 105, 120 se mohla pochlubit moderní karoserií se zvýšenou odolností proti korozi. Tomu napomohla nová technologie povrchové úpravy fosfátováním, elektroforézou a nástřikem PVC plastizolu. Lakovna se rozkládá na ploše 17 500 čtverečních metrů. V té době se už Škodovky vyvážejí i do zemí s vlastním vyspělým automobilovým průmyslem, například do Anglie, Německé spolkové republiky, Francie a Itálie. Mezinárodní strojírenský veletrh Brno 1982. Veřejnosti se představuje sportovní vůz Škoda Garde. Byl to jeden z nejvýkonnějších strojů vytvořených v automobilových závodech. Výrobu zabezpečil pobočný závod AZNP v Kvasinách. Jehož pracovníci se všestranně vyrovnali s náročnými požadavky zahraničních zákazníků. Čas nelze zastavit. Čas neustále ubíhá kupředu, přináší řadu problémů a změn a vyžaduje další a další modernizaci. Rok 1983. Ve výzkumném ústavu motorových vozidel v Praze probíhá úspěšná bariérová zkouška nového modelu typové řady Škoda 105, 120, 130. Výsledky jsou více než dobré. Propočty ukazují, že konstrukčně perfektně řešená přední část vozidla pohltí až 50% kinetické energie. Tím se radikálně zvyšuje bezpečnost řidiče i spolujezdců. Vozy vzbuzují zasloužený zájem díky novým konstrukčním prvkům, jimiž se přizpůsobují světovému trendu. Mimo výrazné změny v přední masce a zlepšeného interiéru, jsou tu i novinky technické, například zvětšení rozchodu přední nápravy, zavedení hřebenového řízení, dále zvýšení obsahu motoru na 1300 kubických centimetrů a zavedení pátého rychlostního stupně. Se rozbíhá naplno, avšak zdaleka nestačí uspokojit všechny zájemce. V roce 1983 se v Mladé Boleslavi vyrobilo celkem 171 408 vozů. V současnosti se Škodovky vyvážejí do 37 zemí světa.
Největším odběratelům ze socialistických států patří Maďarsko a Polsko. Z kapitalistických zemí je to Velká Británie, Dánsko, Francie, Německá spolková republika, Holandsko, Belgie a Finsko. U nás nejrozšířenější osobní vůz taky v zahraničí úspěšně soupeří se známými světovými automobilovými značkami. To vše jsou bezesporu úctyhodné výsledky, ale jaký bude zítřek? Koncepce typové řady 105, 120, 130 s motorem vzadu je velmi úspěšná a není vyloučeno, že se k ní některé automobilky v budoucnosti vrátí. Automobily s motorem v přední části vozidla však mají řadu výhod, které lákají každého výrobce. Na základě usnesení vlády Československé socialistické republiky o dalším rozvoji výroby osobních automobilů se v AZNP konala významná porada. Sešli se zde všichni, jejichž úkolem je zajistit, aby za několik let sjel z výrobních pásů mladoboleslavské automobilky tolik očekávaný vůz nové koncepce s motorem vpředu. Je to nesmírně technicky a finančně náročná záležitost, zahrnující rozsáhlou přestavbu výrobního zařízení. Už dnes je třeba předvídat a určit vše, co bude odpovídat světovému vývoji v budoucnosti. Zatím pokračuje další modernizace současné výroby. Škoda Rapid, model roku 1984. Pětistupňová převodovka, motor o obsahu 1300 kubických centimetrů a řada dalších technických vylepšení. Nová úprava přední masky sladila celkovou linii karoserie ve funkční a esteticky harmonický celek. Vůz Škoda Rapid má elegantní tvar, vynikající jízdní vlastnosti, je bezpečný a hospodárný. Je to už více než 9 desetiletí, co byly položeny základy našeho motorismu v Mladé Boleslavi. Ze slavné tradice tu organicky vyrůstá neméně bohatá přítomnost. Bylo to nesporně radostné bilancování v rámci oslav 90 let založení AZNP. Vždyť jen málo která automobilka se může chlubit takovou prosperitou a tak cílevědomým rozvojem, jako je to právě zde, v Mladé Boleslavi. Dělníci, technici, konstruktéři, pracovníci vývoje i administrativy pociťují oprávněnou hrdost na svůj závod, který v současnosti patří mezi největší v Československu. V období 1945 až 1983 tu vyrobili celkem 2 milióny 986 tisíc automobilů. Stalo se už tradicí, že sport a automobily Škoda tvoří nerozlučný celek, neboť sportovní úspěchy Škodovek jsou nepostradatelným pomocníkem pro zdokonalování standardních osobních automobilů. Nový vůz pro sportovní soutěže Škoda 130 LR, důstojný nástupce Škody 130 RS, která získala v roce 1981 prvenství v mistrovství Evropy cestovních vozů v závodech na okruzích. Škoda navazují na slavnou více než 90letou tradici. Z Mladé Boleslavy vyjížděly do blízkého i vzdáleného světa vždy perfektní automobily.
Lidováků bylo vytvoření lidového automobilu, spolehlivého a nenáročného v provozu i v údržbě. Elegantní vzhled i hospodárnost. Vůz pro každou příležitost. Do slunce i nepohody. Vůz pro každého. Pro mladé i starší. Do zaměstnání i na rekreaci. Rodinný vůz. Právě pro tyto vlastnosti jsou automobily Škoda u nás i ve světě tolik oblíbeny. Všude se osvědčily, v běžných i extrémních podmínkách a situacích. Báječné stroje, které stály u kolébky našeho automobilismu. Právě díky jim a lidem, kteří je vytvořili, se zrodila ona dlouholetá, úspěšná tradice. Tato tradice pomáhá, ale současně i zavazuje. Vyrábět automobily, na které můžeme být hrdi doma i v zahraničí. Tradice? Současnost? Samozřejmě budoucnost. Jejím prvořadým úkolem je vytvořit osobní automobil nové generace. Jak bude vypadat? Ne, takhle ne. To jsme si jen vybrali mezi exponáty zdejšího autosalonu. Škodováci neporuší tradici, kterou dlouho budovali. Připravují generaci vozů, se kterou obstojí v Československu i v zahraničí.